Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska opět z toho vnitřního prostředí, jelikož tady máme zbraně, tak s tím nechci otravovat někde venku. No a společně se podíváme na ten batoh. Jedná se o batoh SBR od společnosti Helicontex a co je na něm úplně super, dostanete do něj i dlouhou střelnou zbraň, samozřejmě pokud splňuje nějaký specifikace. Jdeme se na to podívat. Batoh SBR je poměrně novinkou, od společnosti Helicontex, vydala to v roce 2020 a musím uznat, že se mi moc líbí, jakým směrem jdou. Určitě víte, že ne každý z nás rád nosí standardní střelecký brašny, jelikož na první pohled je vidět, že tam máte pušku. Vím, že to někdo nahrazuje různýma jinýma brašnama nebo pouzdrama, například nosí brokovnici třeba v pouzdře na florbalku nebo něco takového. Nicméně je určitě dobrý to mít všechno pěkně pohromadě, pěkně pojištěný a na jednom místě. Batoh SBR je udělaný z Cordury 500D, máme tady všechny plasty v Ruginu a všechny zipy jsou od společnosti IKK, což samo za sebe už nám značí tu kvalitu, na kterou jsme samozřejmě u společnosti Helicontex už momentálně zvyklí. Když se na ten batoh podíváme, zjistíme, že má rozměry 74 na výšku, šířka je 36 cm a hloubka té hlavní kapsy je 9 cm. To nám víceméně vyhrazuje to, co se dovnitř vejde. Za chvíličku si to rozděláme a já vám ukážu, co jsem se tady pro vás nachystal, ale pojďme si to projít všechno pěkně po pořadě. Přední strana pěkně čistá, není tady žádný moléčko, což nám zase trošku podporuje tu myšlenku toho, že to vypadá víc civilně. Jasně na první pohled, když to budou lidi, kteří to znají, tak poznají, co se vevnitř nejspíš skrývá, ale jinak to vypadá úplně jako normální batoh, klidně třeba i na housle. Nicméně vepředu máme dvě kapsy, k těm se dostaneme za chviličku a jedno pěkný velcro. Boky jsou potom úplně čistý z jedné i z druhé strany. Nahoře bychom taky nic nenašli, no a spodní strana je pochopitelně stejně tak úplně čistá. Vám to ukážu takhle, abyste mi věřili. Zadní strana oproti tomu nám nabízí možnosti přenášení tohohle z toho batohu lomeno pouzdra. Máme tady celkem 3 madla, jedno nahoře, 2 na stranách, jak je vidět, na jedno jsem si umístil sluchátka, protože určitě dobře víte, že když se snažíte někam nacpat svoje střelecké vybavení a jdete na střelnici, tak nejvíc neformná věc jsou vždycky sluchátka, jelikož jsou dost velký a ty kapsy na to často nejsou stavěný. To úplně není problém tohle z toho batohu, nicméně já už tu kapsu, který si za chvíličku něco řekneme, mám kompletně plnou, takže jsem si sluchátka pověsil takhle pěkně tady na stranu, což si myslím, že vůbec není žádný problém. Samozřejmě pokud máte MSáčka, který stojí 8-9 tisíc, tak je nejspíš nebudete chtít takhle nosit, ale tyhle ty Bullseye od Peltoru za nějakých 800 úplně v pohodě, vůbec mi to netrhá srdce. Zadní strana tedy v rytmu nosního systému. Jak jsem říkal, můžeme to nosit buď to za tyhle ty madla, přenášet v ruce, něco takového, a nebo můžeme využít ramenní popruhy. Ty jsou v tomhle případě velice jednoduchý, jelikož je můžeme odepnout a schovat, aby to bylo opravdu spíš jako taška. Ramenní popruhy jsou pěkně měkčený, stejně tak jako celá ta zádová stěna, ta je pochopitelně i tvrzená, aby to drželo ten tvar, aby se nám to nebortilo, jelikož vevnitř budeme mít pár pěkně těžkých věcí. Nahoře jsou zaháknutý nebo umístěný na Dčkách a ve spodní straně, kde je můžeme samozřejmě nastavovat, mají fast expony, které nám umožňují rychlé odhození. V okamžiku, kdy si je rozepneme, tak můžeme úplně v pohodě ty ramenní popruhy schovat do těch dutinek. A ten malý skromný bederák, který nám pomáhá stabilizovat tu brašnu, můžeme dát taky do těch postranních dutinek. Jak je vidět, z batohu jsme si během chvilky udělali spíš brašnu, což nám odhalilo pěkně ten zádový systém, jak jsem říkal, měkčený, prošívaný. Nenajdeme tady žádný systém, který by nám vlastně odváděl ten teplej vzduch, jelikož tady se nepředpokládá, že to budete nosit 3 dny na zádech, takže tady je opravdu jenom takový standardní plochý systém, měkčený, ale ničím nevýrazný. Ty ramenní popruhy a to nošení kompletně je úplně v pohodě. Momentálně ta brašna má 2 kg, když je prázdná, když je plná, tak může mít 5, 6, 7, 8 kg podle toho, co uvnitř máte. Je to vyloženě pro ten účel si tu zbraň přenést, nebejt úplně tak nápadnej, zastřílet si a jít domů. Tak, to byla ta zadní část. Můžeme se přesunout zpátky na předek.
a samozřejmě nahlídnout do těch kapes. Spodní kapsa, dvoucestnej YKK zip s pěknýma hmatníkama, když ji otevřeme, tak se nám takhle celá vyklopí. Mám tady rukavice, na té zadní části je velcro, takže tam můžete mít například nějaký sumky, něco takového umístěného. A mám tady samozřejmě pár pěkných věcí v těch zadních kapsách. Mám tady umístěnou nějakou svítilnu, mám tady nůž, mám tady multitool od společnosti Real Evit, mám tady svítilnu, teleskop, 2 záložní zásobníky, zkrátka všechno, co člověk potřebuje. Na té vrchní straně, na tom víku jako takový, mám potom 2 vložné kapsy, které se mi takhle vlastně otevírají, které jsou vystouplý ven, a vzadu 1 plochou kapsu. Tam mám například zápisník, nějaké moje poznatky ze střílení, a co se týče z těch předních 2 kapes, tak tady mám umístěný například střelecký brýle, nějaký další zápisník, poznámkový blok a vedle mám umístěný boresnakey od společnosti Real Evit, jelikož osobně mám rád po střílení aspoň protáhnout tu hlaveň tím boresnakem. Tak, horní strana, tahle velká kapsa, tak tady je opravdu jenom velký systém, kam jsem právě říkal, že se můžou vejít ty sluchátka, který mám tady na straně, nicméně v tomhle případě jsem si sem dal nějaký střelivo, to znamená krabičky na náboje, a mám tady umístěný GoPro, který je samozřejmě takhle velký, jelikož GoPro sebou tahám opravdu všude. No, tím jsme si už vystříleli všechny tyhle menší kapsy a můžeme se jít podívat do toho hlavního systému. Tam se dostaneme velkým pěkným zipem, který má pěkný hmatníky a dá se uzamknout, což je super, jelikož to můžete zamknout a pak vám tam vlastně nikdo takhle nebude lízt ze strany. Takže když někde jdete, cvak zámeček, dáte si pěkně ten zip dolů a víceméně to máte ochráněný. Takže pěkný zip, který se nám rozepne až za hranici té spodní strany. Díky tomu vy to můžete otevřít do 180 stupňů. Takže přijdete někde na střelnici, takhle to před sebe hodíte a celý to otevřete. No, jak je vidět, nejspíš mi nestačí ten zorný úhel, takže si to probereme pěkně postupně. Na té přední straně, na tom víku, mám umístěný 2 pistole. Máte tady vlastně takovejhle systém, možná se to zdá jako moléčko, ale nejsou to úplně rozměry moléčka. Je to širší a je to vlastně udělané na to, abyste tam mohli v tom nosit ty vaše zbraně. Já tady mám v těch 2 popruzích, který k tomu dostanete, umístěný bloka a šedouku. Jak je vidět, drží to na tom pěkně a vlastně jsem s tím vykryl prostor, který mi vzniknul tím, že jsem dozadu uložil tu dlouhou střelnou zbraň, a k tomu se za chvíličku dostaneme. Takže tady máme vlastně 4 tyhle popruhy, sem si můžete umístit cokoliv budete chtít. Zároveň se mi líbí, že ta popruhovina je udělaná tak, že na vnitřní straně má velcro, takže vlastně ty popruhy tam držej a nebudou se nikde hejbat, což je super. Ve spodní části potom jedna takováhle vložná kapsa, tam si můžete dát, co budete potřebovat. Standardně se tam vkládá samozřejmě pažba a tady potom si můžete umístit nějaký zásobníky a podobné věci. Tak, otočíme si, abychom viděli tu druhou část. Tady je takováhle přepážka. Ta přepážka je udělaná z velcra. Takže vy to můžete využít úplně v pohodě, na co budete potřebovat, a když ji nebudete chtít, můžete ji vzít, vytrhnout, vyndat, vůbec ji tam mít nemusíte. Nicméně já jsem to tady využil na nějaký brokový náboje, v okamžiku, kdybych tady měl nějakou krátkou brokovnici, tak si sem klidně můžete umístit na těch nosičích brokový náboje a na zadní straně nebo vedle toho hnedka mám taktický opasek, jelikož ten je samozřejmě důležitý, tu druhou část máte většinou v kalhotech, takže tady můžete mít jenom ten taktický opasek, na to nějaký sumky, nebo ty sumky třeba rozložené na tyhle druhé části. No a když si to tady položíme, tak já věřím, že to dobře uvidíte. Mám tady vlastně úplně ten samý systém, který jsem měl na tom víku. To znamená 3 popruhoviny, na kterých jsou umístěny tyhle 4 popruhy, který si můžu libovolně potom samozřejmě posouvat a můžu si s tím dělat, co chci, tak, aby mi to sedělo na ten můj zbraňový systém. Úplně v pohodě se sem vešlo Evo, jelikož Evo má nějakých 65,5 cm, ta Carbine verze je to delší a na šířku má zhruba 9 cm, to znamená, že se nám to krásně vešlo, ten batoh je 74, takže nad tím mám nějaký prostor. A jak je vidět, hnedka vedle můžu dát buď to druhou zbraň, může tam být třeba KR-15, která se do toho vejde s dílkou hlavně, dejme tomu kolem těch 11,5 palce, úplně v pohodě, takže to si sem klidně můžete umístit, samozřejmě pokud máte sklopku na AR, tak i delší, úplně v pohodě, ale potom zase vlastně
si tím odříznete ten prostor, který byl na tom víku, kam jsem si dal pistole. Ale ta brašna nebo ten batoh má mnohem větší potenciál, než je na první pohled vidět, jelikož samozřejmě se celý dokáže nafouknout, nemusíte to mít všechno úplně plochý, takže tam do toho dokážete nacpat mnohem víc. Nechám vám tady nějaký prostřihový záběry, abyste viděli, co všechno se nám do toho podařilo nacpat a věřili mi, že opravdu z toho tam dá dát spousta. Takže mám tady to Evo umístěný a ve spodní části mám zásobníky 3 do Eva, 2 takový ty srandovní po 20 ranách, jeden plnej 30 a vedle mám 2 zásobníky, například do AK-74, cokoliv takového se tam budete chtít dát, takže tady to můžete využít třeba zase i na ty sluchátka, zkrátka tak, jak budete potřebovat. No, tím vlastně nám ta zadní strana končí, můžeme si ještě ukázat, je to tady opravdu pěkně poostrovaný na všech stranách, ať už na tom víku, zádech nebo i na bocích. Tady nám to chrání takováhle léga, aby se nám to vlastně nedostalo nic dovnitř, žádná vlhkost, takže za mě je to z toho udělaný moc pěkně a vůbec bych se nebál tady nějakým způsobem uchovávat ty svoje zbraně, přenášet je za účelem té střelby na střelnici nebo jakýkoliv jiný akce. No, tak jo, přátelé, já vám děkuju za pozornost, to bude pro dnešek všechno, věřím, že jsem tady dokázal vystihnout ten potenciál a věřím, že jsem vám dokázal ukázat, že tohle pouzdro, ten batoh, zkrátka se dá využívat mnoha směry a je udělaný opravdu dobře. Mimochodem, kamarád ho má, nosí ho, dejme tomu 3-4 měsíce od té doby vlastně, co ten batoh vydali a nosí ho opravdu možná až i přeplněný a zipy furt držej, všechno je furt tak, jak má být, takže vůbec se nebojím v tom ty svoje zbraně nosit. Ještě vám díky moc za pozornost, mějte se krásně, to bude pro dnešek všechno, tohle byl batoh SBR od společnosti Helicontext na kanálu Parmy Shopu. Takže někdy příště, ahoj.